Každý rok předpovídá velkou ekonomickou krizi, ale zatím mu to nikdy nevyšlo. No tak ale u nás zabodoval 100%. Prasákem týdne se stává lidový sociolog Vladimír Pikora za nevyžádané a off-topic zhodnocení nové finské vlády, do níž se dostaly strany vedené ženami. Jako co na tom, že jsou to třeba dobré odbornice nebo političky. Holky jsou prostě ve věku, kdy mohou dobře otěhotnět, a to by měl být podle Pikory jediný program, který by měli řešit. Jako, že třeba premiérka už dítě má a na rodičovské s ním je jeho otec. To je taky blbě, protože dítě potřebuje mámu a ne kariéristku, která tvrdí, že se to dá dobře skloubit. Pikoru, jemuž se na Twitteru něžně přezdívá Jolanda české ekonomie, nejvíc sere, že ty holky nechápou priority a média je milují a obdivují. No jestli on ale kámen úrazu nebude v tom, že po trošce té pozornosti a obdivu touží sám Vláďa. No tak aspoň jednoho prasáčka jako všimný. Pane ekonome, a je adventní, to máte pěkný.